Čau vás lidi, já jsem Laté a vítám vás u takového varování menšího před videem. Tohle video bude trošku vulgární, budou se zde objevovat různá erotické scény, což bude jenom jedna, ale to nevadí. Tohle bude všechno, doufám, že se vám video bude líbit, pokud ano, zanechte like a odběr. A určitě se budu opakovat ve videu, ale tohle by mělo být takový to hlavní předem, abyste věděli všechno. Takže díky moc a uvidíme se ve videu. Zatím. Čabas lidi, já jsem Laté a vítám vás u dalšího dílu z Mafie 2. Tentokrát se podíváme na kapitolu 7, což je vzpomínka na Francesku Potenzu. Tady je to napsané jenom jako vzpomínka. Tenhle díl bude trošku kratší, se mi zdá, do 20 minut nebo nějak 15-17 minut, pokud se mi to povede. No a trošku vás budu varovat, nebo předem vás varuji, že tahle část, nebo tahle kapitola bude trošku erotická, hodně se zde bude nadávat. Takže to je. A jak vidíte, je to fakt z Francesca Potenza. A myslím, že jsme se vrátili teďka jasně do nové éry. Já to přeskočím do nové éry. Z mafii, nebo jak bych to řekl, nová doba. Vito se vrátil po dlouhé době z toho vězení, ze kterého jsme teďka u Joea skoro bytě. No a ten by se měl taky změnit, když tam dojdem. Uvidíme, jak mu to tam teďka bude vypadat. Snad to nebude růžový nebo tak. A uvidíme. Vito, nevím, jak dlouho tam byl vůbec, což můžete napsat do komentáře, já si to nepamatuju. A uvidíme, co nám řeknou. Nebo co nám řekne. Joe, bez tak tam má nějaký kurvy. Vito, co je? Snad si neutek z basy. Sakra, rád tě vidím v normálních hadrech a na správní straně mříží. Vítej doma. Pojď dovnitř, no tak pojď. Hodně se toho změnilo, co jsem byl pryč. Jo, je to fajn. A hele, není to nic moc, ale sehnal jsem ti malej hezký byt přesně jak si chtěl. Dík. A teď pro tebe mám překvapení. Dneska v noci půjdeme oslavovat a já tě někomu představím. Já, to zní dobře. Než se postavíš na vlastní nohy, budeš potřebovat nějaký peníze. A taky pro tebe mám bouchačku, pokud chceš. Tady je. Tohle se vždycky hodí. Co teď budeš dělat, když seš na svobodě? A co jsi se jako myslel? Já se chci vrátit práci s tebou. Výborně. Už jsem se bál, že tě v base napravili. Ne, ve skutečnosti jsem tam poznal dost lidí a spousty věcí jsem se tam naučil. Teď už vím trošku líp, jak se věci mají. To je dobře, protože já jsem taky neseděl na prdeli zatímco se sflákal na státní útraty. Ale neboj se, ukážu ti, jak to chodí, jako vždycky. Fajn, tak na co čekáme, jdeme. Sakra, nečekal jsem, že budeš tak nažhavenej, ale co kurva, pojď. Ukážu ti tvůj nový bejvák. Co kurva, tak se nepojďme na nový barák. Vezmeme mý auto a pojedeme za tvým domácím. Můžeš jeď vidět, Joey, ke svému novému bytu. Fakt doufám, že jsi to v base úplně nezapomněl. Nezapomněl. Čeho se bojíš? Je to jako jezdit na kole. Jasně, ale když rozflákáš blbý kolo, tak nestojí oprava hromadu prachu. No to no, fakt jasně, jasně. Ty seš jak moje máti. No, no jo, konečně nějaký pořádný když auto. Jestli jsi nevšimnul, káry jsou teď úplně jiný, než když tě zavřeli. Tvůj novej bejvák je tady kousek dál po ulici. Bude tak se jedem. No já to možná vezmu zadem. Vezmeme to zadem, doufám, že to nebo nabořím hnedka. Jsi byl zavřenej, dařilo se mi dobře, ale teďka jsi zpátky a názva nic nezastaví. Neviděl jsi Henryho? Ne, už pár let ne. Víš z toho, co se stalo, fakt neměl radost. Tak a co jsi dělal ty? Když jsi mě navštěvoval, tak jsi mě nikdy nemohl nic říct. No po té svinárně, co na nás zkusili Clemente a ten jeho mrňavej kretén Luca, jsem se dal k rodině Falcone a začal makat pro ně. Fakt? Jo, dneska v noci uvidíš. Říkal jsem ti, že pro tebe mám malý překvapku. A neptej se, protože ti to nepovím. No teda. Neboj se, plánuju to už pár týdů. Právě toho se bojím. No, to já taky, že by to. A to vlastně my teďka jdeme k tomu bytu. K tomu pěkně zajímavému a nádhernému bytu. Což nás určitě fajn, to je dost bude hodně zajímat. Tady za parku. Jdi se tam podívat, je to v horním patře. Jakož jo. Už jsem za tebe zatáhnul na jednu za první měsíc a do garáže se jede tamhle z té boční uličky. Neboj, v pohodě. Tvůj nový byt je v nejvyšším patře, no ty vole. Už tam jdu, určitě nás tam bude čekat správce. No jo, je tady. Určitě se vám to bude líbit, sám žiju v podobném bytě. No, tak mám tam otevřít já, nebo co? V bytě je i telefon a neplatí se za něj příplatek. No super.
Tak něco ukáž, já nebudu tady furt chodit sám a potom. Je koupelna. No. Čistá a moderní. Wow, tam je koupelna. No ty vole, dobrý klobouk. Tak co ještě, no. Sám vole tady chodíš do zdi a teďka mě jdeš ukázat postel. A tady je hlavní ložnice. A postel pána domu je no, pohodlná ty, brďo. A je v ní dost místa pro dva. Možná i pro tři. A nevrže. To no, tak když každý vezme tady ty dvě matrace, nebo co to je, takhle na délku, na šířku, nebo na délku, já nevím, jak by to takhle to asi to, tak by to asi vyšlo, ale myslím si, že radši to je jenom pro dva, ne? Jo, běž, ale co je tady? Říci pití, dobře. Beru. Doufám, že jsem si vzal pivo, jo, vzal jsem si pivo, super. No, já si zavřu, nebo převlékni se. A já tady mám snad něco na převlečení. No OK. Převlekni se do obleku. No tak jdeme asi do nějakého... nějaké drogerie. Nebo do nějakého second handu, aby nám... Když máme těch $200 nebo kolik, tak aby nám to vyšlo. Tak zhruba. Takže ten máme hnedka tady za rohem. No zrovna je do Benga, jako v každém... každém začátku v kapitoli u mě. Teďka jak jsem hrál hodně ten Warface, tak jsem zvyklý dávat F-ko jak se sebe se skluzem. Vždycky jste rychlejší na Warface, když dáte shift, kdy máte sprint a pak dáte F-ko a sklouznete se. Takže teďka jsem to dál a nic se nestalo, jsem se divil. Tady bude kouřit, to by neměl, ale tak to byla jiná doba, že teďka už... Teď je to asi všem jedno. A to bylo asi i dřív. No a co si vezmu? Já chci asi nějakou košili jenom. Aby, myslím, že ale v noci bude zima. V noci bude zima. Mně se líbí tohle. Něco? Tak si to vezmu. Jo, to vypadá slušně. To si vezmem. Nebo něco z těch košilí. Já nevím. Tady ta černá, to je takové divné, ale tady ta barva tady s tím sakem, to je dobrý. Ale nevím. No, nechám si to takhle. A teďka mám jít k Joeovi a to spíš si budu muset vzít nějaký auto. No dobře, tak já vezmu nějaký auto a uvidíme se tam. Tak jsme tady hned za rožkem a zaparkujem to někde tady, stejně to není než auto. Jenom jsem ho ukradl a jdeme k Joe, co nám na to řekne, nás jde naše kvádro a náš klubouk. Což je parádní. Ano, tady nějaký barec. No jdeme do toho třetího patra. Nevím, proč třeba nebydlí v prvním patře už zrovna u dveří nebo někdy takto, ale dobře no. Tak vylez z toho baráku. Sakra, bál jsem se, že budeš vypadat hrozně. Není to špatný, dobrý matroš. Díky. Matroš, dobrý matroš by to. Tak co je v plánu dneska v noci? Brzo to zjistíš. Staví se pro nás jeden můj kamarád. Seznámil jsem se s ním, když jsi byl na dovolený. Chovej se k němu slušně, je to dost důležitý chlap. Jo tak. Za chvilku uvidíš. Už jde. Hej, Joe, hej, Eddie, tady jsi. To je on, to je náš Eddie, bílej Eddie. To je ten tvůj kámoš? Jo. Nic proti černém. Vito. Vito, tohle však Vito a Joey má černou takovou, takže pěkná. Já tebe taky, Vito. Fajn chlapi, ten bude vzadu, jak tam úplně leží. Tak padáme. Nice, OK. Hej Vito, chceš zjídit? Počka, to už, co? A jo, já jsem to leka, že už jsou fakt na sračky. Tak co, čemu, kam jedeme? Ne, jen víš, že to bude překvapit. Nastup do Eddieho auta. Jo, to se mu bude líbit. To je to černý auto, doufám, že to je dobrý auto. Jo, to je ono, to je pohoda. Hej, o čem to vy dva mluvíte? Neboj se, brzo uvidíš. Hele, už mu to klidně můžem říct. Tak jo, jedem Vito. Hele, docela by mi pomohlo, když mi řekne, kde to káma, možná, když já už to vím, ale tak aspoň nějaká ulice. Dobře, tak jedem. Tam se budou chodit hodně Benga zas. A rychle se tam dostanem. Fajn, Vito. Řekni, co ti v lapáku nejvíc chybě? Svoboda. Jo, ale kromě toho. No však víš, klas, ženský, baseball, takový ty věci. Psi ho zívá, he. Snad mě nechcete vzít na baseball, chlapi. Ne, vezmem tě do nejlepšího bordelu ve městě, Vito. Bordel, jo, no tak to jo.
Hele, nezníš moc nadšeně, víš. No tak, neříkej mi, že si po těch letech nechceš konečně pořádně vrznout. Hej, nemusíš se bát, Vito, ty holky jsou všechny profesionálky. Jestli jsi zapomněl, jak se to dělá, oni ti to rychle připomenou. Jo, bude to para. Hele, připomeňte mi, že nemám moc chlastat. Ještě se musím pak o něco postarat. Co je důležitější než kundy a chlast? Ale víš, jak to je. Někdy prostě, když musíš, tak musíš. Hele, Vito, no tak šlápni na to, jo? Ty vole, jedu co nejrychlejš a jsme tady hnedka. V klidu, Eddie, už se mi zdáš takový nějakej nedočkavý na ty. Pardon, lidi. To jsem neměl říkat, ale sranda musí být. Proto říkám, slyšeli jsme, že Alberto a ten buzerant, že je to takové video. Rodiny za prachy, ale neměli jsme tušení, že chtějí takový balík. Za tohle budou brzo pikat. Mluvil jsem o tobě s Leem Galantem, Vito. Říkal, že jsi dobrý chlap a řekl mi o tom zasraném podrazu, co na vás zkusil ušít Clemente. Ale mezi náma, proč ses vůbec dal na tuhle práci, co? Hele, každej máme svý důvody. No, protože, víš, prostě, nechci skončit jako svůj fotr a prostě... Ne. Jo, jo. Ne, hele, myslím si, že mi nikdo nepomůže, takže si musím pomoct sám. Tak jo. Parec. Fajn, zmysko tě. Nezmysl. Hele, Vito, poslouchej. Pracuju pro Karla Falconeho a chceme rozšířit naše podnikání. Joe už pro nás nějakou dobu něco dělá a jelikož seš jeho dobrý kamarád, chceme ti tu nabídku dát taky. Co si o tom myslíš? Jasně, mám zájem. Fajn, tak se na to napijem. Tak na vás, chlapi. Tak jo. A na společnou budoucnost. Nemůžu dneska moc chlastat, musím se ještě o něco postarat. A víš, co je nejlepší? Jeden ze senátorů v radě přišel o všechny při závení na chodíčky. Ne. Do prdele. Fakt, Karlo je... Vy to už je úplně happy. Zajímá ho ta, no. Však víš. No, Joe Zeddy už se ožral jak hovada. Myslíš astronomii? Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. To je jo, vole. Boha. Omlouvám se, dámy. Budu muset jít. Zavři tu zatracenou klapačku. Pokud chceš pracovat hubou, tak... Vito. Ty vole. Tak jdem. Hej, vstávej. No radši jdem, nebo se tady něco stane. To je idiot. No prdele, co to je? No jeho to určitě zajímá. Dobrou noc, kurvy. No tak tohle máme za sebou, to nejhorší za dnešek. Hej, kde mám sagra? Tady. Nějaká kurva ví ukradla. Hej, zavolejte těm skurveným policajtům. Ty na ní čumíš, si ožralo. Hej, kdo by se bral klíče? Vy to bude řídit. Je z nás nejméně namrdaný. Jo. Tak si nastupte, hey, už to kuruju. Příště. Víc kund míň chlastu. Není to špatný zvuk. Protože to je indián. Lepší než hrát s Maidlem ve sprše, co? No. To asi jo. Vy to v lochu s těma borcama, co jsme je tam zmlátili skoro. Dostali jsme jednou nádržku, ale pak jsme je docela rychle sundali. A to bylo tím, že jsem je... Co? Že se jsem zkouškal něco, co jsem nevěděl. Tak co, fuj, tak co to sakra smrdí? Určitě se na to podívejte na minulý díl. No jo, taky to cítím. To bude Franky poc. Co, ten debil ti poblil auto?
Ale ne, je v kufru. Co? Co? Cože? Hej, je to tvoje vina, Joey. Říkal jsem ti, že mám ještě nějakou skurvenou práci. Ale ne, ty jsi mě musel ožrat. Ty vole. Hej, Workly znamená dobré, no. Skurvená práce, ve skutečnosti mrtvýho chlapa v kufru. Hej, hej, sklidni hormon, Vito, klídek, voda, něco vymyslí. Co řešíš, jen musíme tu zdechlinu zahrabat. Už mám dokonce vybraný místo u starý observatoře. Máš lopatu? Super, jasný. Takže to je kde? Můžeme jít po dálnici, nebo nemůžeme? Nemůžeme asi, že? Nemůžeme, takže to vlastně... No, dobijte mě tady a já to otočím zatím. No tak dobře, kde je ta díra? Kousek od města lesní cestou na takovou malou mítinu. Tam je ta díra. A pojď sebou, jo? Ty vole! Potřebuju se nadechat v díru. Ten smrad mě fakt kurva zabije. To je vůl, to je vůl. Takhle, jde poznat, že je fakt nechlastá, že je ožral jak prase. Že to fakt neumí. Mám zelenou, krávo. Světlo. Budíš světlo. V parku. Zastav. Hned. Budu blejt. No, dělej. Pojď. Šup. No, dívat se na to nepotřebuju. Cenzura. Už, dobrý. Odkud se to všechno bere? A do prdele. Hele, nepamatuju si, že bych žral kalamáry. To já taky ne. Dobrý, můžeme jet. Už se moc chlastů neudržíš, co? No snad už nebude zvracet teda. Jinak bych mu musel dát sáček, aby jsme tam vůbec dojeli. No tady do toho kopce to trvá vždycky nejdýl, protože ten kopec je taky docela sere. Když máte slabší auto, tak tam jedete fakt hodinu. Ale jakož mám Indiana, tak je to v pořádku, ten je docela dobrý. Hlavně když můžete dělat tady takový přehoupání se. Mám to docela dobré odpružení. Tady jsme taky měli kapitolu. Tady je ten zasraný malíř. No a my už bychom tady za chvíli měli být u té observatoře. Mělo by tady být i parkoviště, ale my nepojedeme na parkoviště, ale myslím si, že tady bývají ty rychlý auta, takový ty sklopený. Podle mě, jo. No, vlezem se sem, vlezem. Toto je taky Indián, akorát že v horší barvě mě se to nelíbí vůbec takto. No a tady pojedeme doprava za chvíli a rozrazíme bránu a jsme tam. Podíváme se na ukázku, kde zahrabávají mrtvolu. Tady ti ožralové, nebo jestli to bude dělat, vy to myslím, že jo, vy to bude dělat za ně. A ti ožralové tam budou čumět jenom, se mi zdá. Tak tady máme tu bránu. Tu asi rozrazíme. Nechce se mi to nějak otevírat ručně. Tak to radši rozrazím, to bude rychlejší a jsme tady. Tak tady by měla být někdy ta díra, ne? Tak jo, jsme tady. Pěkný auto. Hobado. Vito, odevři ten kufr. To je vtip? To je skvělý, to je fakt skvělý. Ach jo, lidi. Zatraceninový boty. Pane bože. Jeba, fuj, ta kurva fix, jak dlouho tam ten chlap jedí? Ale jen pár dní. Jen pár dní, to je porec. Fakt skvělý. Já ten smrad nezvládnu. Kurva, pěkný přivítání. Žepre, pár dní a chtěl se toho zbavit až dneska, nebo jeho. To je dobrý. Hej! Kurva, hej. Hej, tady je ta díra. To je blb, on tam spadl. Přímo tady. To je vůl. To je debil. No, tak to jak zahrabem. Co
Tady nějaký námořník měl pěknou kérku. Fajn. Kdo ho zahrabe? Co? Hele, dej mi minutku, ať se proberu. Nemůžeš to udělat sám? Vždycky, když si k němu čuchnu, tak se mi chce blejt. A Eddie už nám nebude k ničemu. No, já... Kam jdeš? Hej, papi, co takhle nějakou muziku, co? To si snad dělaj prdel, ne? No, Eddie, asi jo. Dobrou noc, zlatíčku. Ty vole. Tohle nemělo být součástí přivítacího večírku, ale je tady pěkně, že jo? Nebyl jsem v lese ani nepamatuji. Jo, ale nebude se ti to líbit, až tě přetáhnu tou zasranou lopatou. No to asi ne. Aspoň by usnul rychlejš, no. No, Joey zalez do toho auta. Si požral jak prase. A pojedem konečně domů. Tak, co nám řeknete teda teďka, když už jsme ho zahrabali? Aspoň nějaký příplatek za to, ne Eddie? Když jsem to tady musel dělat, tak... Chtěli jste mě, ty vole, tady... Chtěli jste mě tady hodit do bordelu, pořádně si užít z toho konečně, když jsme vypadli z vězení a teďka tady máme ještě dělat nějakou v práci, zakopávat tady mrtvoly a co ještě všechno jsme dělali. No. To je hrozný. Ale možná bych si ještě nastavil. Empire Bay. OK. Tak bych to asi nechal. Zpívají vůbec nebo ne? Oni by měli zpívat. Já nevím vůbec. Jo, doufám, že začne Joey zpívat. Nebo ne? Ty vole. Nebo už zpívali? Nespívali ještě. To protože to by se dalo vypnout. Uhni. To je hrozný. To je hrozná písnička. Ach jo, to je tím, že jsme... Že jsou tady dva ožralové, jeden co musí řídit, tak je střízlivý. A ještě k tomu přijde z vězení a... musí tady makat. Takovej je to mafián, ten Vito. V klidu, já umím řídit, akorát si to potřebuji zkrátit přes ten park, ne? Auta uhni. Tak kdo bude rychlejší, já ne. No, vezmeme to zadem. Vezmeme to zadem, uhni. Já jsem to neudělal, v klidu. No, stejně mě hodno chytnete. Tak, my to zabočíme tady. A. Snad je to všechno. Na tu šedý nic nebude po mně chtít. Promiň, Vito, to nebyl nejlepší způsob, jak skončit noc, co? Ale díky, máš to u mě. Eddieho, auto tady nech, ať se může ráno dostat domů. Jsi dobrý chlap, Vito. Vyrovnáme se zítra. Hele, nepůjdeš dál na pár drinků? Jsou 3 ráno, zavři už hubu. Zavři hubu, ty štětko. No tak, zavolám si dost, mě, Eddie. Půjdeš do postele. Jsi, že nevšakujíš. Pojď. Zavolám ti zítra, Vito. Dobrou noc. No. A tohle bude všechno. Příště se uvidíme u divočáků, což bude docela dlouhá kapitola, ale za to víc si to užijeme, vystřílíme pár nějakých těch borců, nebo mafie, nebo teenagerů spíš těma bundama, dřív to se nosili ty koženy. No a pro dnešek to bude všechno, díky moc, že jste se koukali na kapitolu 7, vzpomínka na Francesku Potenzu, doufám, že jste viděli i minulá videa, a díky moc teda, a doufám, že dáte aspoň like nebo odběr, budu určitě moc rád, motivuje mě to dělat další videa a snažím se to dělat trošku líp už. Díky moc teda a
zase někdy u dalšího dílu, třeba z Warface nebo dalšího dílu Mafia Dvojky. Díky moc, zase někdy. Čabas!